Milí luštitelé, Sherlocka Holmesa vám určitě nemusím představovat. Jeho vyhlas je světový, jeho mozek je bystrý, dokáže dedukovat rychlosti nejrychlejšího počítače a já pro něj dneska mám první odpovědi. Pojďme se podívat na správné odpovědi. První slovní úzel ukrývá jídlo. Jsou to bramboráky, jednohubka a karbanátky. Úkol číslo 2. Vzhledem k tomu, že můžete vytvořit libovolné číslo mezi 5 nulami a 5 devítkami a žádné jiné, existuje pro tento zámek přesně 100 000 možných kombinací. Trojka, skrývačka, ukrývá hmyz, a to rus, mol, veš a brouk. Dobré odpoledne, příteli. Dobré odpoledne, děkuji. Nesu první odpovědi na naše hádanky a hlavolamy. Výborně, tak to si počteme. A co dneska tady nám píšou? Ale, no tak to je šokující. Co jste se dočetl, příteli? Představte si, že zahynul syn bohatého lodního makléře Daniel Portos. Mladý pán se prý vydal s kamarádem Alanem do Essexu na horolezeckou výpravu. Přestože byl v tomto sportu považován za zkušeného, něco se přihodilo a zřítil se ze srázu. Jeho přítel Alan, který lezl jako první a jistil ho, popisuje nehodu, při které se přetrhlo lano. To je zajímavé. Je to pochopitelně velmi smutné, ale překvapuje mě, že to je v novinách tak dopodrobna popsáno. Jo. Alan lezl první, už dosáhl vrcholu, jistil Daniela, když se lano přetrhlo. A je tam nějaká zmínka o roztřepeném konci lana? Jo. Třetí odstavec popisuje roztřepené konce rozvinutého lana. No, stejně si myslím, že to byla vražda. Dobře, ale teď bychom to měli dokázat. Poslechneme si, co nám k tomu řekne pan Alan. To vypadá na výslech. Prosím vás, předveďte nám pana Alana. Pane Alan, pojďte dál. Dobrý den. Pojďte si tady sednout k nám. Tady můžu. Ano, tady můžete. Chci stupnout na to. Přišel jsem zase z hor. Tak, milý pane, popište nám a dopodrobna, jak se celá příhoda udála a jenom vás upozorním, že víte, že tady se nesmí lhát, že musíte mluvit pravdu. Samozřejmě. Tak jenom můžete, pravdu. Prosím. Jak už jsem, pane Holmes, vše odvykládal vašemu kolegovi, panu Vigincovi. Celá nešťastná událost se odehrála asi následovně. Večer před osudným dnem jsme se s Danielem domluvili, že bychom si mohli vyrazit na výlet a sladit nějakou skálu. Že už jsme to dlouho nedělali, že by se to hodilo, počasí má být krásné. Domluva sedla, ráno jsme vyrazili časně, počasí bylo pěkné, cesta ubíhala, došli jsme ke skále, vybalili jsme lana, mačky, háky a domluvil se s Danielem, že letos, že teď půjdu nahoru první já, protože minule šel on první. Ano, v pořádku. Jak to bylo dál? Pokračujte. Tak, lezl jsem nahoru a když jsem dosáhl vrcholu, tak jsem zavolal na Daniela, chvilku počká, že se tam zajistím a že ho budu z vrchu jistit na laně. Jakmile jsem byl připravený, volám na Daniela dolů, že může, že ho jistím. Daniel začal lézt a asi tak v polovině té cesty jsem si všiml, že se lano nějak nebezpečně napíná a začíná pomalu praskat. Jelikož byl ohranu kamene, tak se začal prodírat. Tak volám na Daniela dolů, jestli by se nemohl odlehčit, že to lano se nebezpečně napíná a začíná se třepit a praskat. Jenomže než jsem to dořekl, tak bohužel lano prasklo a Daniel se zřítil dolů. Dobře. Takže vy jste ho viděl ležet na zemi? No,
Potom, až jak jsem se podíval přes hranu té skály. A zajímalo by mě, kde bylo to lano. No, lano leželo pod Danielem. Pod Danielem. Mhm. No, milí příteli, já si pořád myslím, že to byla vražda. Víte, jak k tomu Sherlock došel? Ne? Tak přistoupíme k rekonstrukci. Můžeme. Nemám proti tomu námitky. Daniel byl na spodním konci lana. A víme, že byl jištěn zhora a zbytek lana se nacházel nad ním. Ať už lano prasklo nebo se uvolnilo, spadlo by na tělo nebo vedle něj, ale nikoli pod něj. Alan musel Daniela shodit z útesu poté, co jeden z nich shodil lano dolů, ať už záměrně nebo nedopatřením. Úkol číslo 5 byl trošku matematický případ. Vědra budou vážit stejně. Předmět plovoucí ve vodě vytlačí právě tolik vody, že její hmotnost je stejná jako hmotnost předmětu. Šestka, slovní uzel, skrýval slova z cirkusového prostředí, krasojízda, žonglování a krotitelka. Úkol číslo 7, mísa ovoce. Paní Hacnová měla v míse jen 3 kusy ovoce. Od každého kusu jeden. Jeden pomeranč, jednu hrušku a jedno jablko. Osmá skrývačka ukrývala části obličeje, a to oko, ústa, ucho a nos. Dobré ráno, příteli. Dobré ráno. Nevěřil byste, co se mi stala dneska ráno za legrační věc? No, povídejte, povídejte. Byl jsem už skoro naproti Westminsterskému paláci, když jsem se podíval přes rameno a spatřil jsem starého kamaráda Davyho. Davy mířil mým směrem, byl asi 200 jardů ode mě, a tak jsem se otočil a zamířil jsem k němu. Ušli jsme asi 200 jardů čelem k sobě. Při každém kroku se na mě culil, ale pořád byl 200 jardů daleko. Věřil byste tomu? No, to je podivuhodné. To mi budete muset vysvětlit. Rozumíte, co se přihodilo? Jediná možná odpověď je taková, že když se Wiggins otočil a šel směrem ke mně, začal jsem pomalu couvat stejným tempem jako on. To je ale zvláštní chování, co? Jedenáctý slovní uzel ukrýval hudební pojmy, houslistka, harmonikář a fortepiano. Úkol číslo 12, tiskař. Tiskař potřebuje 26 liter. Skrývačka číslo 13 obsahuje pojmy ze zahradničení, a to rýč, kosa, sít a orat. Dobrý den, paní Douglasová. Přijměte prosím upřímnou soustrast. Dostal se ke mně případ vaší dcery a já jsem rád, že jste tady přišla, protože policie tvrdí, že to byla sebevražda, a mě by opravdu upřímně zajímal i váš názor, protože přece jenom jste matka. Svou dceru... Byla jsem, byla. Byla jste matka.
Svou dceru Molly jste znala určitě dobře a tak vám položím jednu zásadní otázku. A. Paní Douglasová, vzala by si vaše Molly život? Nikdy. Nikdy, pane detektive. Moje dcera, to bylo sluníčko. Její data měla radost z celého života, z každé květinky, z rosy na trávě. Moje dcera, teď ta se těšila na každý příští den. Nikdy by spáchala sebevraždu a zvláště proto, že by zarmoutila svoji matku. My jsme měli spolu opravdu krásný citový vztah. Slyšel jsem. To by kvůli matce nikdy neudělala. Neudělala. A paní Douglasová, jak vycházíte se svým zetěm? No, tak tam je to trošku složitější. Víte, můj zeť není dobrý člověk, není. Zarmoutil mě mnohokrát. Mm-hmm. Nechová se moc hezky ke své tchýni. No, spíš úplně nehezky. Spíš úplně nehezky, no. Dobře. Takže vy byste se ztotožnila s mým názorem, s takovým, který si ještě samozřejmě musím ověřit, že by se mohlo jednat i o vraždu? Samozřejmě, pane detektive, vždyť je to lump. Ten se snaží udělat mi ze života peklo, pokud by připravil moji dceru o život. Je to jenom proto, aby mi uškodil. Dobře, paní Douglasová, tak já vám moc krát děkuji. No, jestli vám to pomohlo k vašemu vyšetřování, budu nesmírně spokojená. Samozřejmě, jakmile budeme s vyšetřováním hotovi, tak se dozvíte, jaký byl výsledek, i když to už... Já už to předem vím, pane detektive, už to předem vím a budu jedině ráda, když se mé podezření potvrdí. Dobře. Já vám děkuji, paní Douglasová. Rádo se stalo. Ruku líbám. Naschledanou. Naschledanou. Smrt Molly vypadala jako tragická sebevražda. Žena, vdaná něco přes 30, ale bezdětná, byla nalezena ve své ložnici. Okna ložnice byla pevně zavřená zevnitř, nebyla rozbitá ani poškozená. Dveře ložnice byly také zamčené zevnitř a jiný přístup do místnosti nebyl. V místnosti bylo plynové topení připojené do společného plynovodu. Plyn byl zapnutý, ale nehořel, což byla z největší pravděpodobností příčina smrti. Posmrtné změny to jasně dokazovaly. Když usnula, její manžel vypnul přívod plynu do domu. Potom přívod zase pustil, takže nic nebránilo tomu, aby se plyn začal hromadit v ložnici a ženu udusil. Úkol číslo 15, klenotník. Správná odpověď je 75 minut. Pokud cesta do práce a zpátky trvá drožkou celkem 30 minut, jedna cesta trvá 15 minut. Doba chůze v případě, kdy jede drožkou, musí být tedy o 15 minut kratší, než je celkový čas. 90 minus 15 rovná se 75 minut. Poslední slovní uzel pod číslem 16 skrývá slova nepočestný, šarlatánka a podvodníci. Osmnáctka, skrývačka, ukrývala slova lok, čaj, rum a tuk. 19.
Pokud bývalý důstojník zemřel, aniž předtím znovu nabyl vědomí, neexistuje způsob, jak by někdo mohl zjistit, o čem se mu zdálo. Příběh proto bude asi smyšlený. Poslední hádanka vychází z údaje, že 7 šilinků je 84 pencí. Pokud tedy whisky stojí o 80 pencí víc než sklo a hodnota prázdné lahve je x, potom to znamená, že 80 plus x je hodnota whisky. Tak tedy x plus 80 plus x je 84. Prázdná lahev má tudíž hodnotu 2 pencí a whisky stojí 82 pencí. Správné odpovědi, hádanek a hlavolamů Sherlocka Holmesa už znáte. A teď se určitě těšíte na to, kdo si zaslouží odměnu. Nejlepší odpovědi dodala rodina Podzemných a proto... Na ně tady čeká v knihovně odměna. Může si přijít vybrat jednu tady z těch dvou knížek, které na ně budou čekat v čítárně městské knihovny. Všem zúčastněným děkujeme.